Čus lidi, helejte, leg day mi nešel dát na video normálně, dal mi to jenom do shortu a já bych to chtěl dát jakoby video, protože mělo jenom 2,5 minuty nějak tak a video musím mít aspoň na 4 minuty, mi to jde na 4 minuty. Jinak děkuji moc, že mám 6 odběratelů, jsem za to šťastný, 9 lajků na jednom tom videu a 166 zhlídnutí, něco takového. No, takže teďka si pojďme na ten leg day. Budeme dělat dřepy a tady ty věci prostě a nevím, jestli tam dost zrychlenýho, aby jsme prostě si aj popovídali, takže jdeme na to, čus. Jdeme na to, budeme si udělat ten leg day, takže telefon bych si rád opřel třeba takhle sem. Bude to možný? Tak, je. No, rozcvičený už jsem ze dneška, takže vezmeme prostě jo, tady ten exem to neřešte. Vezmeme činky a prostě dřep, chápete, ne, je to snadné. Takže udělám to 3 série po 10. Takže 1, 2, 3, 4, huj. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme tam 10. A ozvu se, až budeme dělat další 10, protože jsem zase chvíli pauzu. Takže zatím čus. Jdeme udělat teďka 20, teda 10 dalších, to už je po druhý, takže teďka budeme mít 20 a potom ještě 10, ale 1, 3, 4, 5, 6, už jsme za polovinu, 7, 8, 9, 10. No. Takže dřepy na ještě poslední 10 až bude, tak se zase ozvu, jo? Takže čus. Jsem tu. A zase položím krásně. A jdeme dodělat těch posledních 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fuj. 32 máme táhnout místě na totálně. A takže teďka si asi půjdeme co vy. Nevím. Dáme třeba 10 dřepů s výskokem a za mě to je v pohodě. Protože už jsem to jednou dneska natáčel leg day, akorát má jenom 2 minuty, takže proto mi to vůbec nevyšlo. Takže jdeme těch 10 dřepů a bude to konec. Potom si dáme ten konec prostě. Takže čus, takže jsem tu. Hop. Telefon doufám, že drží. Šíky si dám takhle se. Zítra bude zase chest day. Takže 10 dřepů s výskokem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dáme si aspoň ještě 10 nebo nějak. Ještě posledních 10. Asi bude konec. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7, 8, 9, 10. Takže nemůžu lidi. Je to moc velká námaha a takže splněný to máme. Máme všechno. Za dnešek mi to bohatě stačí.
A všichni teda mějte hezkýho Silvestra, krásný svátky, všechno krásný vám přeju a buďte zdraví všechno a cvičte, dělejte něco pro sebe. Takže čus!